Jarní měsíce byly v plzeňské zoo ve znamení dvou významných akcí. Další zpestření nabídky najdou návštěvníci v expozici Svět v podzemí, která je vybudována z bývalého německého bunkru protiletecké obrany. V prvním patře byla slavnostně otevřena stálá výstava slavných českých cestovatelů Hanzelky a Zikmunda. Cestovatelská dvojice patří k nejznámějším osobnostem, které nás proslavily po celém světě. Je proto paradoxem, že výstava je unikátní ve smyslu, který bychom u tak známých jmén asi nepředpokládali. Při slavnostním otevření o tom mluvil autor výstavy, cestovatel Rudolf Švaříček. Expozice jediná, je to neuvěřitelný, vlastně takhle slavná dvojice neměla a nemá v České republice žádnou stálou expozici. A zaplať pánbů za ředitele plzeňské zoo Jirku Trámče, který jako první v republice, to je neuvěřitelný, poskytl prostor a konečně Česká republika má první a jedinou samostatnou expozici Hanzelky Zikmunda. Výstava představuje druhou 5,5letou cestu Asií, kterou cestovatelská dvojice podnikla v letech 1959 až 1964. Knižní zpracování nevyšlo kvůli tehdejšímu totalitnímu systému. Materiál nazbíraný v Barmě, Indonésii a Japonsku byl vydán až po listopadu 1989. Expozice je sestavena ze stovky velkoformátových černobílých fotografií. Fotografie doplňují i některé osobní věci cestovatelů a další artefakty připomínající Asii. Součástí výstavy jsou i cestopisné filmy Hanzelky a Zikmunda. Jiří Hanzelka zemřel v roce 2003. Plzeňský rodák Miroslav Zikmund oslavil v únoru letošního roku neuvěřitelné 95. narozeniny. V té době pobýval i v Plzni, ale slavnostního otevření expozice se ze zdravotních důvodů nemohl zúčastnit. Zaskočil za něj jiný známý cestovatel, Miloslav Stingl. Milý Mirku, s velikým potěšením, zní to oficiálně, ale myslím to velice srdečně, jsem rád, že konečně v této republice vzniká jedna stálá expozice, která bude po stovky let připomínat dva neuvěřitelné cestovatele a jejich dílo Jiřího Hanzelku a Miroslava Zikmunda. Tobě blahopřeju k 95. nám a těším se na tvé sté narozeniny a jestli dovolíš, tak poděkuji alespoň dvěma lidem, kteří tuto they make it possible, kteří to mohli udělat. A to byl ředitel zoologické zahrady Západočeské, pan Trávníček a můj veliký přítel Rudolf Švaříček. V současné době, já bych řekl, náš největší cestovatel. Miloslav Stingl je nejvydávanějším českým spisovatelem. Na celém světě vyšly jeho knihy v nákladu 17 milionů výtisků. Další akcí, která nabídla návštěvníkům zoo cosi navíc, byl tradiční May Day. Každoročně 1. května připravují pracovníci zoo ve spolupráci se základními školami z Plzeňska v areálu propagační stánky, kde si zájemci mohou zakoupit nejrůznější upomínkové předměty. Případně si vyzkoušet svůj technický nebo logické myšlení. Benefiční akce pomáhá ohroženým druhům na celém světě. Plzeňská zoo se zaměřuje na záchranné centrum Talarak na ostrově Negros. Letos jsme si řekli, nebo domluvili jsme se s vedoucími ze stanice Talarak, že peníze budou mířit na stavbu odvodňovacích kanálků, poněvadž stanice Talarak v loňském roce byla třikrát zaplavená při těch přítržích mračen a tam vlastně nelze to jinak vyřešit, než se přestěhovat trošku víc výše, do výše položených míst, anebo se na to připravit. A to je právě to, na co my budeme přispívat. Budeme přispívat na tvorbu odvodňovacích kanálků a melioračních kanálků, které vlastně pomohou odvést vodu při záplavách ze stanice.
V rámci programu připravili organizátoři pro diváky zajímavý přírodní experiment. Oficiálně se jednalo o polární svatbu, ale asi by bylo spíše na místě mluvit o registrovaném partnerství. Vážená oddávající matko země, vážení svatební hosté, dovolte, abych vám představil dnešní snoubence, kteří se rozhodli vstoupit ve svazek manželský. Je to především nevěsta Abdeloditenka Patagonská, jako původem z Antarktidy zástupkyně Jižního pólu. Poté to je samozřejmě Anu Patlesk. Tady máme Abdeloditenku Patagonskou. Ženichem potom, vážení svatební hosté a milá odávající drahá matko země, je pan Ursus Maritimus, původem z Arktidy, zástupce to severních polárních končin. Táži se vás, pano nevěsto, jaké důvody vás vedly k tomu, že jste opustila svou rodnou Antarktidu? Vážená matko země, mé rodné Antarktidě tají ledy, dochází ke změně teploty vody a tudíž ubývá mořských řas a rybiček, kterýma se živíme. Nyní se ptám vás, pane ženichu, jaké vy máte konkrétní důvody, proč nechcete dále zůstávat v Arktidě? Mé rodné Arktidě se stále více otepluje. Tím tají a uvolňují se ledové kry. Mám stále více potíží dostat se ke své přirozené potravě, kterou jsou hlavně tuleni. Táži se vás, pane nevěsto, béřete si zde dobrovolně ledního medvěda Ursuse Maritimuse? Ano. Já se táži vás, pane ženichu, berete si zde přítomnou Abdeloditenku Patagonskou, tu čtečku z Antarktidy, dobrovolně? Ano. Tak. A pan ředitel, máme štěstí, přichází pan ředitel. Potlesk, přátelé, pro pana ředitele. Pane ředitele, co jste nám přišel říct? Matko země, vážený pane matrikáři, vážení novomanžele, jak jsem to tak chvíli sledoval, vidím, že nemáte kde žít. A já jako ředitel plzeňský zoologický zahrady vám tady poskytuju azyl a můžete žít v této krásné zahradě.